Dobrý den, moje jméno je Tereza a ráda bych na závěr všech tipů od Martiny doplnila ještě 3 tipy pro to, co můžete udělat, aby vaše benefiční online akce byla úspěšná a abyste na nic nezapomněli. Za prvé, dopředu, než začnete svou online benefiční akci pořádat, se domluvte s organizací, kterou chcete podpořit, anebo i s jednotlivcem nebo jeho rodinou, pro které peníze chcete vybírat. Umožní vám to domluvit se na tom, jak si přejí, abyste o nich komunikovali a jak si přejí, abyste sbírali údaje o dárcích a předávali jim je. Organizace, která váš dar přijme, je totiž zodpovědná za to, aby vystavila všem dárcům potvrzení o darech. Pokud to budete dělat přes Darujme.cz, jak vám doporučila Martina, bude to bez problému. Všechna potvrzení o darech vytvoří systém v Darujme.cz a snadno se tak osobní údaje dostanou přímo k organizaci, kterou podporujete, a nebudete je muset sbírat vy. Pokud se rozhodnete pro jiný způsob, například vybírání peněz v hotovosti nebo na nějaký jiný účet, zaznamenejte si prosím všechny dary a všechny dárce. O dárcích potřebujete pro vystavení potvrzení o daru vědět, jak se jmenují a kde mají trvalé bydliště. Všechny tyto údaje společně s vybranou částkou pak předáte organizaci, kterou chcete svojí sbírkou podpořit. Další vaše milá povinnost bude všem dárcům poděkovat. Opět můžete to nechat na tom, kdo byl jejich dary podpořen, ale bude milé, když jim poděkujete také vy. Takže zopakujme si to. Za prvé, dopředu se domluvte s těmi, které podporujete. Za druhé, pokud nevyužíváte platformu Darujme.cz, sbírejte pečlivě údaje o všech darech a o všech dárcích, jejich jméno a trvalé bydliště. A nakonec předejte společně s vybranou částkou tyto údaje a tyto dary podpořené organizaci. Držíme vám palce, ať se vám vaše sbírka povede.